Mám narozeniny. Jsme zrovna na dovolené s přítelem. Ležím na pláži, kde je bílý písek. Piju oranžový koktejl a dívám se na modré nebe. V dálce ale vidím šedé mraky. Asi bude pršet. To se mi nelíbí. Chci jít do obchodu. Koupit si růžový lak na nehty. Snad to stihnu, než bude pršet. Vezmu si velkou černou kabelku a cestou dojdu ještě na nákup. Koupím žluté citrony a banány. Také bílé víno na oslavu. Chci koupit avokádo, ale mají jen samé zelené a ty nejsou zralé. Zralé jsou hnědé. Doufám, že dostanu červené růže. Ty mám moc ráda.